Krize naopak dala některým českým firmám šanci zazářit. Po jejich zboží byla totiž ve světě velká poptávka. Pomohli si zejména výrobci zdravotnického vybavení všeho druhu. Tak tohle je jeden z nejvyšších indikátorů šíření koronaviru ve světě. Automatická linka českého výrobce polohovacích postelí, kousek oclaného. Velké množství objednávek tady přijímali už v únoru. Místo dodání překvapí málo koho. Severní Itálie. Kde jsme vlastně všechno, co bylo k dispozici, tak jsme byli schopni tam odvíst a víceméně jsme zachraňovali tamní nemocnice, které byly úplně totálně přeplněné. A stejně tak, jak sever šířil Evropou, putovali do postižených destinací i české postele. Dalšími velkými příjemci byly tedy Španělsko, Velká Británie a další epicentra krize. Takže místo doručení Spojené státy. To je konkrétně Spojené státy. Takovýchto lůžek pro intenzivní péči vyrobí tady ve Slaném za normálního stavu 2,5 tisíce ročně. Teď 12 měsíčně. Další specifikum bylo, že zareagoval třetí svět, takže přestože ve třetím světě ten impact koronaviru je pořád limitovaný, tak my jsme i hned dostali velké objednávky ze třetího světa. A to mohu říct, že to je Střední východ, Asie, ale i třeba Nový Zéland, Latinská Amerika. Ve Slaném rázem navýšili výrobu o 50%. Na náhle plnějším trhu práce najali 100 nových zaměstnanců a široké spektrum sortimentu zúžili na 7 nejpotřebnějších postelí. Třeba těchto náklopných. Dokáže se naklopit až do agresivních 30 stupňů, což je přesně zásadní pomoc tomu pacientovi, který má nemocné plíce. A také sestřičkám, které jinak pacienty na lůžku těžce obrací.